Čurlíka a dneska tady Čurlíku z Minecraftu. Dneska lidi se společně podíváme na jednu úplně totálně luxusní mapu a nikdy jsem nečekal, že něco podobného prostě vznikne v Minecraftu. Dneska tady máme Cookie Clicker v Minecraftu. Nevím, jestli znáte hru Cookie Clicker, klasická hra, ve které tam musíte klikat na sušenku a tím, že na ní jakoby kliknete, tak teda ta sušenka se vytvoří a vlastně takhle vytváříte svoje vlastní impérium, který vlastně potom vzrůstá do nějakých úplně jiných končin. No, prostě vytváříte své vlastní sušenkový impérium, ve kterém vy prostě potom vyděláváte strašný prachy a podobně. A je to prostě luxusní hra. Tuto hru jsem dokonce hrál ještě na základce, když jsem byl ty krásou, což už je strašně dlouho. Takže ta hra je fakt jako stará. Ale byly i nový jaký inovace, jde v podstatě jenom prostě o to, že máme tady veprostřed prostě takovýhle jako button, on je to přetexturovaný button, ale je to v podstatě sušenka a musíme na tu sušenku klikat. A za každý klik my dostaneme jeden bot, anebo jeden penízek, jeden coin. A ty coiny potom my můžeme přehodit do něčeho jiného, že si za ty coiny můžeme koupit třeba nevím, nějaký upgrade, jako třeba tady, že to bude klikat za nás, anebo prostě si koupíme třeba nějakou továrnu, která ty sušenky bude vytvářet a bude nám to vytvářet víc a víc peněz a potom prostě budeme úplně strašní boháči, no prostě klasický clicker, ale nečekal jsem, že něco podobného udělají v Minecraftu, opravdu to vypadá suprově, takže lidi, tohle je fakt parádička, reálně tohle je fakt paráda. Nicméně, pokud se vám lidi bude vedej klíbit, chcete pokračovat z tohohle klikru, nezapomeňte hodit like, a když tady lidi bude třeba, hej, 800 lajků, tak natočím pokračování, protože si tahle mapa to úplně perfektně zaslouží. Takže jdeme se do toho pořádně vrnout, jdeme poprvé kliknout. Oh yes! Ježišmarja, ještě ty party klid, no to si děláš legraci, ne? Wow! No to ne. Takovýhle party cliff vždycky u toho byly a teprve, oh, to je super. Jak si můžete všimnout, už mám teď jako 20 sušenek. Pomalu bychom si vlastně mohli kouknout, co a jak jako v podstatě tady jakoby stojí, že bychom si jakoby mohli potom koupit nějaký věci, aby to teda klikalo za nás. Já myslím, že musíme začít u nějakého toho klikru, který to bude dělat jako automaticky, což je tady, myslím. Za 150 je teda klikr, který automaticky to bude klikat jako i za nás, že nebudeme muset tady u toho neustále bejt. Potom je tady teda klik upgrade za 20 000. Oh, cookie rain! Oh yes! Když se najednou spustí cookie rain, tak najednou získáte 500 cookiesek. Oh nice. Cookie tree je za 300, jasně. Co tady potom máme dále? Co tady ještě na té druhé straně? Cookie mod, cookie sheep. Aha, tak to jsou asi ty nejdražší věci, co vůbec můžou být. Tak začneme asi u tohohle klikru. Dáme si cookie clicker jeden. A možná ještě i dva. A možná, aha, tak ten strom už nedáme. Tak ještě jeden, dobrý, a to je všechno. Takže máme tři cookie clickery a ty mu dáčko klikají teda za nás, takže parádička. Takže já mu dáčko můžu teďko hezky zase klikat tady na tu cookiesku, aby mi to teda vydělalo nějaký peníze. Je super, že mi to teda už vydělávají tamto, takže v podstatě dostáváme daleko více peněz než předtím. Je to teďko daleko jednodušší, že jo. Tak, vyděláme si asi dalších 150, investujeme to zase do dalšího klikru, ať máme, ať se to zase totálně zase rozjede. V podstatě tato mapa je v podstatě něco podobného, jako byl taková ta mapa, ten Minevolution, jak jsme točili, jak jsem to taky nedotočil, já vím. Ticho. V podstatě tam jsme zase minovali stone a za to, kolikrát jsme vyminovali stone, tak jsme dostali nějaký prachy a podobně. No a pak se to tam rozšiřovalo, bylo to taky super, úplně co podobného to je. A v podstatě jako je to na stejný způsob. Vy prostě musíte furt klikat. Za to, když si naklikáte nějaký body, tak za ty body můžete kupovat nějaký upgradey, abyste klikali rychlejc. A pak to jde zase dál a dál a dál. No, prostě klasika, no. Hele, já koukám, že teď za chvilku budu mít dalších 150, jestli zase investuju do další cookiesky. Asi jako jo, protože, no tady do tohohle kliknu, přece jenom ono to bude teda klikat jako daleko rychleji, teďko to bude teďko klikat teda jako pětkrát, nebo pětkrát jako pět za sekundu v podstatě dostaneme a já je dobrý, že já v podstatě na ten button já můžu instantně jenom držet prostě pravý tlačítko, já že nemusím vůbec jako nic klikat a já jenom stačí, když budu to držet a ono to bude jako by mačkat za mě, což je dobrý.
To se mně jako líbí osobně. Takže díky bohu, že to takhle udělali. Hlavně se mně líbí, jak je ten clicker udělali tím stylem, že to máte prostě button a je to jako sušenka, je to přetexturovaný, je to hustý. Hele, další 150 už máme. Týká se teďko už to jede rychlejc. Teďko dostáváme 6 za sekundu, jo, by the way. Takže teďko to už pojede fakt jako na chvilku hrozně rychle. Za chvilku bychom si teda mohli vydělat teda na ten první strom, ten cookie tree, takže by to bylo celkem fajn, kdybychom se teda jako možná koupili, ale asi spíš ještě koupím ten clicker. Ono to bude jaký lepší, když koupíme ten clicker, že jo, přece jenom, bo to bude to podle mě lepší. Koukám, jestli kolem mě se jakoby vždycky třeba nespavnou nějaký věci, ale evidentně zatím ne. Možná až koupíme ten strom, tak se spavne třeba nějaká věc tady, jako že se tady třeba spavne právě nějaký strom. Hej, to by bylo hodně hustý, kdyby se tady najednou spavnul strom. No, dobrý, už to mám teda krát 7. 7 a vlastně ještě já, jakoby ten klikanec, že jo. Takže teďko ty peníze už fakt jedou rychle, jako čuž teda to, během chviličky jako máte prachy a můžete zase klikat nebo kupovat další upgrade, že jo, což je jako fajn, co si budem. Hele, čuž teda to, já už tam rovnou běžím, už máme 100 pád, jo, a bum, máme další upgradeček, už to na 8. Yes, mě by zajímalo, co teda tamhle nahoře ta ovce, já vím, co tam dělá, teď vlastně nahoře vidíte, co tam máte, tamhle je upgrade, jako ten clicker, tamhle ten strom a tamhle jsme se na to koukali, že byla ta cookie sheep, že jo, takže to je ta ovce, to je ono, no, aspoň tím pádem vím, o co go, dobrý, tak já teda asi to vidím tak, že bychom teda ještě teďko ušetřili, abychom to měli těch kliků teda tak 10 plus minus a potom bychom si teda pomalu asi šetřili teda na ten strom. Kolik vlastně má ten strom? Ukáž, kolik ten strom má? To je 3 klikance za sekundu, takže tady to dává 1, tady to dává 3 klikance, jasně. Takže to bude, no bude to lepší, to dvojnásobek, no. Trojnásobek možná tam toho, že jo, no chápeme se. Bude to podle mě lepší, když si potom koupíme tamto. Takže pohodička. Hele, 105, jo, posledních 150, teď budeme vydělávat 10 za jednu sekundu. Takže už to vidím teda na to, že mám dáčko, teda já budu klikat sice, ale už si teda ušetříme 300. A investujeme to teda potom tamhle do tohohle stromu. Jak se teda můžeme kouknout, co tady máme dál. Pak je tady teda crafting table, který je za 500 pade a dává teda 5, ok. Pak je furnenska, která nám dává teda za 1000 10. Počkej, to bylo za 555 a za 1000 10, no takže to je levnější, chápu no. Co tady jde dál? Je tady cookie caveka, ok. To jsem třeba nečekal, něco takovýho. Cookie farma. Dobře. Hej, by bylo hustý, kdybyste to koupili a vám by se tady někde otevřel portál někam, kde vy byste viděli přesně, jako jak se to tam prostě minuje. To by bylo hodně hustý. Pak je tady cookie mine, cookie villager, jasně. Taky dobrý, zajímavý. Cookie smith a cookie portál. OK, jsme v polovině, tyjo. Cookie Castle, Cookie Dungeon, je takových věcí, je už bylo 360, kupujem to, pak se to ještě podíváme na další věci, hele, šup, máme jeden strom koupenej, ale nevidím ho teda nikde, no, což je docela škoda, je škoda, že se vám to tady najednou neukáže, jako co máte prostě, to by bylo daleko jednodušší, nebo hezčí by to bylo podle mě, tady jsme byli, co je tady, Cookie End Portal, Cookie Beacon, ok, a tady už jsme podle mě byli, že jo, tady máme teda ten cookie mod a cookie sheep, chápu. Hele, vypadá to hodně hustě, musím říct, že se mi líbí jako takhle, kolik toho tady takhle je, takže vypadá to fakt dobře. Koupíme si teda další ten strom, máme už na něj krásně, takže se nám teďko peníze zase, no peníze, cookiesky se nám vydělávají daleko rychleji, což já jsem osobně na to rád. A buď si ušetříme na ten beacon, co beacon, možná si ušetříme na... Já nechápu, protože to jako se řazení divně. Spíš ten krafták to vidím. Ten bychom si mohli koupit za 550, ale nejdřív se asi ještě ušetříme teda na ten strom ještě několikrát, protože ten strom bude vydělávat jako celá ranec, když to tak vidím teďko. Šup, dobrý. Takže teďko nám to vlastně vydělává 19 za sekundu. To už je docela dobrý. 19 za sekundu, to na chviličku máte 150 a hned ty 300. Musím říct, jako rozjíždí se nám to parádně.
A hrozně mě to baví, prostě takovýhle klikr, to je prostě parádička, jako, já nevím, já prostě na ty klikry hrozně jsem, hrozně mě to baví, já, chápeme se prostě, i v Robloxu, i v Minecraftu, i v jiných hrách, když to je ten klikr, tak prostě já to hraju, mě to baví, já nevím. Je to takový jednoduchý a odpočinete si u toho jednoduše, takový jako, jo, nemusím nic dělat, prostě jenom klikám, nic víc, nic to po mě víc nechce, jenom klikej, to je dobrý. Prostě baví mě to. Napište mi ještě do komentářů, jestli takovýhle podobný hry hrajete taky, protože by mě to docela jako zajímalo, osobně teda jako fakt. A já vím, že třeba Martin to taky hodně hraje ty klikry, no, takže aspoň vím, že nejsem sám. No, nějak by ty hry nedělali, že jo, přece jenom, co si budeme. Ok, no, hele, koupíme si ještě další strom a potom to teda asi investujeme už následně do toho krafťáku. Nebo si koupíme ještě jeden strom? Nevím, ale no hej, já už to asi investuju do toho krafťáku, přece jenom, protože za chvilku těch 550 máme, což teda to ty peníze fakt líte jako jak sviň. 550 máme během chviličky a bude nám to dávat opět víc. Kdo by to nechtěl. Teďko dostáváme v podstatě 10, to je 19 a takže dostáváme 28, pokud se nemýlím, 28 kliků. A jo, počkej, mám 650, ty kráso, sorry. Hele, krafťák, bum, máme ho tam, máme ho koupenej. Víte, co bych třeba já udělal, když by tady prostě jste si koupili ten krafťák, takže by se vám aspoň tady třeba spavnul, jo. Taky to, bum, koupil jsi ho, jo. To by bylo docela fajn a zároveň by vám to třeba nad ním mohlo ukazovat prostě, kolikrát jste si ho koupili a kolik vlastně vám to najednou teďkom tady vydělává. To by bylo taky hodně hustý. To by se mi hrozně jako takhle líbilo, bohužel, no. Hol, co se dá dělat, neukazuje vám to nějak. Koupil jsem si druhý krafťák, takže teďko to bude vydělávat ještě rychlejc. A pokud dobře počítám, tak předtím jsme měli 28 a teďko už máme 33. Pokud to chápu, ne, 33 ne, teď už ten krafťák máme vlastně dvakrát, takže 38 už máme. Jasně, tak počkej, takže já bych si koupil teda možná nějaký tyhle ty klikry. Raz, dva, dobrý, aby se nám to jako prostě udělalo, že bychom měli mít tím pádem, cookie rain, my jsme dostali 1000 cookiesů, yes, takže investujeme do Fudensky, yes, dobrý. Furensku jsme si koupili, parádička, teď nám to teda vydělává, ty krásu, docela ranec, 55, to je docela hodně ranec, 55 jako za sekundu, já docela čumím, já už v podstatě nemusím ani klikat, protože to klikání je docela už je zbytečný, co si budem, no a takhle se mi to fakt jako líbí. Takhle se mi to líbí, teď už v podstatě tady můžeme jenom jako čumět a neustále jenom upgradeovat, aby jsme prostě dostávali víc a víc peněz. Takže klikání s bohem, už nemusím klikat, jednoduše. Už dát dalších 620, boom, dalších 5, co tam se teďko tam bude dávat instantně. Mohli bychom klidně i ty stromy si zase nějaký koupit. Koukám, že za 20 000 jsou tady ještě nějaký upgradey. Že per klik 250, co je třeba potom někde jinde? Tamhle třeba per 220 000, no tak to asi ne. Co máme tady? Aha, 150, dobře, tak to asi teďko dělat nebudem. Jak, už máme další tisícovku, takže hezky Furnenska, hezky o dalších 10 víc. Parádička. A počkáme si chvilku, možná další den krafťák. Kolik máme krafťáků? 5 jich máme. Mohli bychom si jich udělat 10. Co vy na to? Mohli bychom si jich udělat 10, bylo by to možná lepší. A to je hezký stromeček, bychom mohli dát další, že jo? Těch stromů nejdřív dáme 10, jo? Jo, dáme jich nejdřív 10 a bude to. Koukám, že taká dáčko, jak je to krát 3, no, tak možná teďko je teďko takový nevyvážený, ale nevadí. Další strom můžu dát a ještě jeden dáme hnedko. Ty kráso, ty prachy mi to dává pěkně, pěkně mi to dává. OK, takže 10 krát 3, tím pádem 30. Nice. Nebo ne?
Jo, já myslím, že jo, 30 tady z tohohle máme ty krásy, takže doufám v to, že jsem to nějak nepodělal. OK, další krafťák, prosím. Já v podstatě během chviličky jako to mám hotový, jo, jako já nemusím skoro vůbec čekat. Skoro vůbec nečekáme, což je úplně paráda. Se mi líbí jak svin tohleto, že nemusíte tady nic jako řešit, prostě přijete, bum, jo, mám prachy na to, čus, že jo, takhle. Ještě jeden krafťák a máme jich 10, to bude parádička. Tak, počkáme si a už můžu. To je hustý. Mně se to už ani jako nechce nějak extra počítat, protože mi přijde, že to máme strašně moc a než bych se k tomu dopočítal, tak jsem asi jako celkem v hajzlu, jako. Seznám, abych to jako nedopočítal. No, jako musím říct, že docela vyděláváme pěkný ranec, teda peněz, a dost se mi to líbí. Toto už je pak za 2000, to teď kupovat nebudem. Už můžu koupit zase další furnensku. Parádička. Dobrý, další furnenska, úžasný. Lidi, já myslím, že to dneska může ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like. A já už dám rovnou další furnensku. A my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z Cookie Clickeru. Tak se zatím mějte. Čus.